Pustířany, malá klidná obec nedaleko lázeňských Velichovek. A právě tady pro vás mám dům, který může být vaším novým domovem, anebo třeba rekreačním útočištěm. Dům je rozdělený na 2 bytové jednotky, což z něj dělá ideální volbu pro dvougenerační bydlení nebo pro větší rodinu. V přízemí najdete kuchyň, obývací pokoj, ložnici, koupelnu a technickou místnost. Tato část je vhodná k rekonstrukci. Dům tak nabízí skvělou příležitost upravit si ho podle vlastního vkusu. Naopak první patro je ve stavu, který umožňuje okamžité nastěhování. Vše je funkční a připravené k běžnému užívání. O teplo se stará plynové vytápění. Z domu je opravdu krásný výhled do zeleně a širokého okolí. Přesně ten typ výhledu, který vás ráno naladí a večer pohladí. Na dálnici D11 se dostanete do 10 minut. Do Jaroměře se dostanete pohodlně i linkovým autobusem. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vám tento dům představím a domluvíme si prohlídku v termínu, který vám bude vyhovovat. Kateřina Macková, Remax Future, Hradec Králové.